Barkliver Bravo 2 je samozřejmě větší verzí známého Brava. Já nevím, jestli ta jednička tam byla vždycky. V současné době je ta menší verze označovaná jako Bravo 1. Ale tuším, že než vzniknul Bravo 2, takže to bylo jenom Bravo. Barkliverům celkem není co dodat. Masivní čepel. Výrazný konvex. Ale už je velký odorový nůž. Kožený pouzdro. Zajímavý je na tom, že ačkoliv je tahle ta páska uostří, tak při zasouvání ji neohrozíte. To mě potěšilo, hodně nožů musí člověk dávat při zasouvání nože pozor, aby ji nenaříz. Nádherný společník do lesa. Třeba.